tady večer nebo dobré odpoledne. Já když vidím to vykvětí, tak se mi nechce ani moc mluvit, že tam nějak teďka nejde v poslední době, radši píšu. Takže já vlastně, co jsem napsal, tak to si přečtete, já k tomu moc vlastně říkat nebudu. Ta knížečka, ta první knížka, ten čtvrtý díl, tomu bych chtěl snad podotkl jednu věc, takový postřeh. Když jsem tu knížku psal, tak jsem měl u toho představu, že v ulici Havlíčkově při jednom a při jedné demolici se objevila hromada mrtvol. Tenkrát v Jiskře přišel taky malinkatý článeček v Jiskře, že až se zjistí, co to je za mrtvolky a tak dále, tak čitatelé nebo čtenáři budou jak si o tom seznámeni. Já jsem tu představu měl, že ten článek musím za každou cenu najít a možná, že jsem si tak trošku vykoledoval i to, že se na mě potom v archivu všichni dívali, že jsem jako náš pan prezident, že hledám něco, co nemůžeme najít. Ale já jsem na rozdíl pana prezidenta ten článek skutečně našel. Nebyl to jenom článeček, ale byla tam dokonce i fotografie, byť je hodně špatná, kterou použít nemohl. Takže o tom baráčku s těmi motorkami se dočtete, já jsem takový udělal taky závěr, přestože jsem se nedozvěděl, z jaké doby to bylo a co jak, takže můj závěr jsem si tam dovolil napsat, co to asi je, jak se ty motorky tam v té Havlíčkově ulici vzaly. No pak je tady ta druhá knížka, to je taková věc, která mě leží na srdci hodně léto, té doby, co jsem přišel do archivu, co jsem se zúčastnil restituci židovského majetku, co jsem potkal spousty hlavských židů a o tom se mi dost těžko mluví. Thank you.